Čau, takže já vás vítám u mého druhého videa. Jelikož druhé video mělo velký úspěch, aspoň podle mě, mělo víc jak přes 30 zhlédnutí, což vám za to moc děkuju. A proto jsem se rozhodl natočit, spíš jsem byl donucen natočit druhé video. Protože spousta lidí ve škole se mě ptalo, kdy natočím druhé video a už mi prostě říkali, ať ho natočím. Asi se mohli dočkat, až se zase strapním, nebo co, prostě nevím. No, takže tady mám naše další zvíře a to je moje kočka Hermelín. Je to kočka mývalovitá, má asi 3-4 měsíce, váží asi tak 3 kila a je hodně mršná, tak je hodně mazlivá, je to můj domácí mazílek. Jak jsem měl v dalším videu toho psa, tehda se ještě jmenoval Barunka, pak jsme zjistili, že je to kluk, takže teď mu říkáme Punťa. Někteří lidi mi na Facebooku psali, že třeba může být Aidan. Já jsem chtěl, aby se jmenoval Cheddar, anebo Uhrák. Takže tady ten dement, tady fotí po baráku a čeká na tu kočku. Že Punťo, pojď sem. No prostě je to debil a volat to semka nebudu. Takže abych se vrátil k tomu danému tématu. Točím druhé video, teda když se na to díváte, už je to moje druhé video. A natočil jsem ho kvůli tomu, že lidi prostě chtěli. Nevím proč, asi fakt si myslel, že se chci strapnit. Jo. Spousta lidí někteří lidi, ne spousta, fakt jenom někteří lidi mi říkají, že jsem trapák, nebo že prostě že to prostě neumím, nemám tam mikrák, nemám tam novou kameru a takový hovadí. Tak abyste věděli, natáčím to přes tablet, mikrofon sice nemám, ale to nějak nevadí. A aspoň vyřizuju těm, co si myslou, že jsem prostě debil, tak vám vyřizuju, zkuste si to. Není to nic jednoduchého, prostě zkuste si to. Jinak video mělo 5 odběratelů, 4 lajky, jsem se posadíval a 1 dislike. Ten, kdo tomu dal dislike, ať mi políbí prdel, tomu, komu se to líbilo, fakt díky, jste super. A za ty odběry díky, i když je to spíš většina lidí z naší školy, ale to nevadí. Takže já vám moc děkuju a zdar!